Pokoj Boží vám všem. Dnes se dostáváme k další církvi, páté církvi ve listu Zjevení. A to jsou verše třetí kapitoly od prvního do šestého verše. A je tady napsáno toto. Andělu zboru v Sardách napiš. Toto praví ten, který má sedm duchů božích a sedm hvězd. Znám tvé skutky, máš jméno, že žiješ, ale jsi mrtvý. Buď bdělý a upevni to, co ještě zbývá a je na umření, neboť jsem nenalezl tvé skutky úplné před mým Bohem. Připomínej si, jak jsi mé slovo přijal a slyšel. Zachovávej je a učiň pokání. Neprobudíš-li se, přijdu jako zloděj a nebudeš vědět, v kterou hodinu na tebe přijdu. Máš však v Sardách několik osob, které neposkvrnily svá roucha. Ti budou se mnou chodit v bílých šatech, protože jsou toho hodni. Kdo vítězí, takto se bude oblékat do bílých šatů a jeho jméno nevymažu z knih života, nýbrž vyznám je před svým otcem a před jeho anděli. Kdo má uši, slyš, co duch praví sborům, církvím. Tento dopis mluví o církvi, která podle jména, podle své reputace byla živá, byla mocná, byla významná. Ale Pán Bůh jí tady říká, máš sice jméno, že žiješ. Jméno, které znamená, že žiješ, že je plná života, ale jsi mrtvý. Buď bdělý a upevni, co ještě zbývá, ale stejně je na umření. A jak jsem řekl, každá z těchto církví byla konkrétní církví v té dané době na tom území Malé Asie, to znamená současné Turecko, ale zároveň je to také obraz určitého období v církevním životě. A my jsme minule, včera, skončili někdy na začátku 16. století, to znamená období, kdy začíná reformace. A tady je napsána zajímavá věc. První věc, která je dobré si všimnout, je, že Ježíš se tady představuje jako ten, který má sedm duchů božích a sedm hvězd. Zajímavé je, že ve chvíli, kdy začala reformace, církev se začala dělit a vznikaly mnohé denominace. Vznikaly mnohé další církve, které říkaly, to jenom my jsme ti správní. My to děláme správně. Vy to děláte špatně, my to děláme líp. A Ježíš tady se představuje jako ten, který má sedm duchů božích a sedm hvězd. Jako kdyby říkal, já vás mám všechny ve své ruce. Každou z těch církví, každé z toho hnutí je v mé ruce. A pak je tak napsáno, znám tvé skutky. Máš jméno, že žiješ, máš určitou reputaci, ale ve skutečnosti jsi mrtvý. Zajímavé je, že v řečtině to máš jméno, tak to slovo jméno je onomea, což z čehož vychází také denominace. Takže ta podobnost je tady velmi blízká. A co přináší život do církve? Je to Duch Svatý. Zajímavé, že církve, které dobře začaly s tím, že obnovili pravost písma nebo pravou hodnotu a podstatu písma, tak se nějakým způsobem po určité době vytratil Duch Svatý. A to, co dříve bylo živé, najednou je na umření. A Boží slovo tady říká, čiň pokání, neprobudíš-li se, přijdu jako zloděj a nebudeš vědět, v kterou hodinu na tebe přijdu. Je to obraz církve, která má sice jméno, má reputaci, ale ve své podstatě umírá. A je potřeba, aby znovu byl do ní nalit Duch Svatý, pozván Duch Svatý. Tady je napsáno, připomínej si, jak jsi mé slovo přijal a slyšel, zachovávej je a učiň pokání. Znovu je tady odkaz na to, že to bylo na základě slova, uslyšení nějakého slova. Víte, Luther, když kritizoval
katolickou církev, tak ji kritizoval za několik konkrétních věcí. Nejprve se mu velmi nelíbily odpustky, vlastně kupčení s boží milostí, čím víc zaplatíš, tím víc hříchu ti bude odpuštěno. Dále se mu nelíbily další věci, nakládání s vírou, že spasení je z milosti, z víry a nikoli z nějakých skutků nebo zaplacených peněz. Nelíbilo se mu také, že si člověk mohl koupit nějaký úřad v církvi na základě daru, dotace, kterou do církve dal, a spousta dalších věcí. A měl pravdu. To boží slovo takové opravdu je. Ale po nějaké době se z toho vytratil Duch svatý a zůstal jenom pouhé písmo bez ducha, mrtvá litera. A tohle je obraz protestantské církve. To je i náš obraz. I my, i když potažmo, my jako armáda spásy jsme vznikli o dost později, ale naše kořeny jsou v reformaci. Naše kořeny jsou právě u těch lidí, kteří přišli s tím, že jenom písmo má pravdu. A i my si musíme dát pořádný pozor na to, abychom si nezakládali na svém jménu. Abychom neříkali, to my jsme armáda spásy, to my děláme tu nejlepší práci, to my sloužíme těm chudým, ale abychom to dělali z popudu Ducha Božího, aby v tom všem byl Boží duch, aby v tom byl život. Nespolehej na svoje jméno, nespolehej na svoji reputaci, spolehej se na Ježíše, spolehej se na to, že to je jeho boj, že on nás vede svým Duchem svatým, že jedině on svým duchem nás může obživit a dát nám to bílé roucho. V listu zjevení dále je potom napsáno, že to bílé roucho jsou spravedlivé skutky svatých. Spravedlivé skutky svatých. To není možné bez Ducha Božího. Bez Ducha Božího nemůžeme být uvedeni do těch správných skutků a bez Ducha Božího nemůžeme být nazváni svatými. Nejde to. Duch Boží je tak boží přítomnost, která nás posvěcuje. A tak nespoléhejme na svoje jméno, ale buďme živí duchem. Přeji vám všem krásný večer a boží pokoj.